A to už jako točím, jo? Ale že to není tak moc z toho vidět. Honziček dělá jedno hubky. Víš, Honzi? Rybičkama se sírem. Tomu to ale hezky dá. Tady má ještě tolik toho, ty. Ten má krajnou zlámu, samozřejmě. Myslím, aby ho nemusel krájet. No jestli. Protože on práce přemýšlí. Zkou prodávat jednou. Budeš, 15 korun jedna. tak to bych mělo... To bych mělo hodně. Netroufám si říct ani kolik. To je zajímavé, já vždycky, když dáme to v kuchyni, kolem mě musí být jako bordel všude. No, je to hrozný. Kurva. O, jak ty začínáš. Ty furt natáčíš. Mhm. Aha. Takový slov, ty jo. A to běžel na internetu. Aha. Tak to bude mluvit. To nevadí. Ty pomyslil, co na to budu koukat. Ne, mluvím, jak mě zobák narostl. Sejra nemám. Protože nemáš. Mě přikrojit. To je naše kuchyň. Tam bude i naše kuchyň. A lady? A ještě vidíš, kde to uděláš, co? Jako jak, kde? Jak? Jak? No jak? To furt volíš? Tak až jenom vlastní ruce, ne? To není hygienický. Sejdeme se na kožní. Právě. Tak se loučíme. Ahoj. Čau. Čau, Honzíčku. Čau.